samém srdci Evropy, v Praze, městě s tisíciletou historií, sídlí centrála společnosti Promed CS. Promed CS je přední česká nezávislá farmaceutická společnost s vlastní vědecko-výzkumnou základnou pro vývoj generických přípravků. Promed CS se specializuje na výrobu tablet a potahovaných tablet a tobolek, jejichž denní produkce přesahuje 1,5 milionu kusů. Společnost provádí bioekvivalenční a klinické studie. Vývoji, výrobě a kontrole jakosti všech produktů se věnuje více než polovina zaměstnanců. Průběžnou kontrolou procházejí nejen všechny dílčí kroky výrobního procesu, ale i všechna použitá zařízení. V portfoliu společnosti jsou i doplňky stravy, kterým věnuje stejnou péči jako všem humánním léčivým přípravkům. Promed CS klade velký důraz na rozvíjení znalostí lékařů a farmaceutů. Podporuje činnost Akademie věd České republiky, Farmaceutickou fakultu Univerzity Karlovy a Učenou společnost České republiky. Promed CS také pravidelně vyhlašuje soutěž pojmenovanou po zakladateli společnosti Dr. Bares Award a organizuje mezinárodní lékařské kongresy ISG. Společnost vznikla v roce 1989. V následujícím roce uvedla na trh svůj první lék. V roce 1993 začala používat svůj současný název Promed CS Praha akciová společnost a navazuje úzkou spolupráci s Akademií věd České republiky. V roce 1996 získává mezinárodní certifikát správné výrobní praxe, který vedl k jejímu dynamickému rozvoji na zahraničních trzích. V roce 2014 slaví Promed CS jubilejních 25 let své existence. Promed CS vyváží své produkty do více než 25 zemí z celého světa, obzvláště pak do Ruské federace, států střední a východní Evropy a střední Asie. V posledních letech se prosazuje i na západoevropských trzích. Léky Promed CS jsou tradičně vyhledávány jak lékaři a farmaceuty, tak širokou veřejností. Dostupnost kvalitních, účinných a praxí prověřených výrobků je základním předpokladem pro spokojený a zdravý život člověka. Farmaceutická společnost Promed CS si zakládá na vysokém standardu svých produktů i poskytovaných služeb. Jejím hlavním cílem je zdravá rodina, k čemu směřuje veškeré úsilí.